Takže od svých 8 let vlastně jsem začal s tenisem v Prostějově, od malička bydlím tady, takže je to, jsem spokojený tady, všechno tréninky, všechno super. Anketu jsem velice rád, že jsem vyhrál města Prostějov jako sportovec. Chtěl bych poděkovat všem, kteří mě pomáhají, rodičům, hlavně převážně trenérovi, který se mě stará, vlastně denně se mnou trénuje, makáme na všem. A prostě musím, já, neznamená to nic, prostě mi to zapaluje k další práci, abych přidal a makal víc a víc, aby ještě lepší výsledky byly. No. Mám vzor, můj vzor je samozřejmě Roger Federer, který je první na světě a mám moc rád, hraje celý dvorcový vlastně tenis a umí vlastně úplně všechno a chtěl bych se jednou naučit to, jak on, protože nemá vlastně žádnou slabinu, je to vynikající hráč. Kromě tenisu mě baví skoro všechny sporty, hraju rád ping-pong, basketbal, fotbal. Říkám, mám, jsem všestranný, všechny sporty mám.